Rádi byste sbírali bylinky, ale nejste si jistí, jestli vždycky poznáte tu pravou? Nechte se vést kurzem bylinky pozdního léta. Naučím vás poznávat 15 bylinek. Jak to udělám? U každé bylinky na vás čeká video, ve kterém vám ukážu jednotlivé části bylin, podle kterých ji nejlépe poznáte, a také vám představím tu bylinku, se kterou se třeba plete, tak abyste ji nezaměnili. Samozřejmě nebudou chybět v informacích také účinky jednotlivých bylin, kdy se sbírají, v kterou část dne a jaká je jejich část. Zakládám si na tom, aby byl kurz opravdu praktický, a proto jsem pro vás připravila i recepty, například jak si vyrobit bylinkovou sůl, nebo jak si udělat vykuřovadlo, nebo jak si třeba vytvořit víno z komonice proti lámání cév. A taky, jaké bylinkové směsi si můžete namíchat z těchto bylin. No a nebudou chybět i recepty na masti, tinktury a oleje, octy a tak dále. Kurs má 5 týdnů, ale každý týden se vlastně naučíme 3 bylinky, takže toho nebude zase tolik a záleží na vás, který den v týdnu budete těmto 3 bylinkám věnovat. Navíc si hodně materiálu můžete stáhnout a vytisknout. Tak bude i váš srpen bylinkový? Pusťte se se mnou do sběru a tvoření. Ráda vás uvidím v kurzu. Pokud vás to zaujalo, klikněte na odkaz u tohoto videa a zaregistrujte se do čekací listiny. Na stránce s formulářem si rovnou můžete podívat na detaily kurzu a zároveň si zajistíte 50% slevy na tento kurz.